Takže ahoj všichni, tady jde CZ. No, dneska je, počkejte, dneska je 16.5. a dorazily mě všechny komponenty nachystané nové PC po 8 letech, takže mám z toho velikou radost. Bude tam tady tenhle procesor, jestli to půjde přiblížit, jo. i5 12400. Tak, a než začnu, tak bych chtěl poděkovat nějakým chytráckým komentářům, abyste je tam nedávali prostě pod to video. Jelikož mě to moc nezajímá, když mi někdo řekne, že mohl koupit tam tu desku lepší nebo ten procesor lepší, prostě vybral jsem si podle sebe, tyjo, tak jak to kupuju. Neříkám, že to je dobře, neříkám, že to je špatně, ale prostě jsem zvyklý na věci od Gigabytky, takže nějaké MSI a tak, kdo má rád MSI, tak si kupuje MSI. Takže já valím tady na Gigabytce. Takže zde je deska. Ta deska se jmenuje... Deska je tady, protože já to mám na stativu, nechci s tím moc hýbat. Z690 Ultra Durable DDR4. Jo, je tam procesor, který valí na patici LGA 1700. Tomu se zanedlouho ještě dostanu. Tady těm reklamním tahům, proč se furt mění patice. Takže ta deska, vybíral jsem mezi dvouma. Tady tahle jede na DDR4 a trošku novější, má lepší osazení, konektory trochu lepší a tak ta jede na DDR5. Takže vybral jsem s DDR4, protože tam nějaký extra velký nárůst výkonu není mezi DDR4 a 5. Jako jasné, nárůst tam je, ale je to prostě o cca 2 litry navrch, takže na hry bohatě dostačují i na ty nejnovější, i na ty, co budou novější DDR4. Takže mám 32 GB, myslím, tady ten setík. Jo, 2x16, takže úplně jakože na pohodu. No, každopádně deska je od Gigabytky, jak jste si všimli, že jo? Celkem mazec, jo, tady je normální konektor napájecí a tady ještě přídavný na vrchu. Tak se na ně to podívejte, celkem mazec. Tady toto. Takže tak vypadá ta deska z druhé strany. Jo. Prostě je tady prostě normální USBčka, všecko, i 3.2 je tady. Takže tady je 3.2 USB-C, což je v pohodě, všecko v klidu, všecko bude šlapat jak má. No, tady máme ramky, jelikož kupuju prostě korzárky vengiánsky, takže zde mám další. Určitě budou nějaké lepší od Kingsdomu a tak, ale na to já prostě seru. Prostě mám tady normálně korzárky low profile LPX, takže ty mám dvoje. Tady mám od Crucialu SSDčko. Ta deska podporuje PCI Express. Jak je to tady, počkejte. PCI Express 5. Jo. Nedíval jsem se, myslím, na M2 sloty SSDčko, jakože do PCI Expressky 5. Prostě je to PCI, je to M2 slot 4x4. Jsou tu 3. Jsou tak šikovně schované vlastně tady vedle PCI, takže tady jedno, druhé a toto je PCI, které od procesoru, to je vlastně nejrychlejší. Tam bude systémový disk a bude to tady tenhle. P5+, jo. Je to MK, 5 pinů od konce. Je to MK, na Kingsdomu to píšou, to MK malé, tady to prostě nepíšou, tady většinou bývá takové malé MK. Ještě napsané. Je to rychle jako prase, takže na něm bude systém, na něm bude Steam, na něm bude DayZ a zbytek her bude na starém SSDčku od ADATY, který dám asi tady. No. A tady vlastně bude grafika, tady bude ten druhý disk, který má ve starém komplu, který teďka ještě furt je zaplay. Takže ten schovám sem a tady
potom zvukovka nebo něco. Já jsem ho měl přes takový adaptér do PCI Expressky, protože deska stará mě nepodporovala M2 slot, je to staré 8 let, ten starý kompl. Takže tak, no. Tady je ten slavný 1700 patice na ten procesor. Nevím, proč to dělají, ale prostě mám skyťáka, co to je, skyťák Mugen 5, výborný chladič, jo. A zbytečně kvůli nějaké posrané patici, která má jasné asi lepší propustnost, nebo něco na těch starých paticách by to jelo, kdyby chtěli. Tam jde o tu velikost, že to je víc takový obdélníček, no, takže prostě tady se hodí ten nový chladič a ten je tady od Noctui. Jediný solidní chladič, zatím solidní chladič na 1700 patici. Takže je zde, akorát tady mě už mobil hlásí nějaké aktualizace. Noctua NHU 12A Chromax Black, já vám ho hned ukážu, co se mi na něm nelíbí. Výborný chladič asi, vypadá robustně, je těžký, dobrý. Nějaké takové vychytávky první vám ukážu, na co si dát pozor při koupě nového chladiče, když někdo prostě není jolo a nekupuje si nějaké za 3, za 4 stovky. Tady ten, co je u procesoru, ten boxovaný, jako asi by stačil, protože ten procesor nemá prostě koncovku, on se sám taktuje podle potřeby, jo? Takže není potřeba ovalit hen na BIOSu mu tam ho taktovat. Prostě to není vůbec potřeba, on se taktuje sám. Takže vám ukážu pro srovnání ten starý, já to tady budu rozborovat mimo kameru. Jo, takže toto je nový chladič na ten nový procák, který se nechá na něco, nějaké opravy, nebo nevím, na ledky, nebo tak. Ten se zužitkuje, ten se vyhazovat nebude. Takže vám ukážu Noctu, jak vypadá, si to všechno vybalím. Pak to začnu skládat a to už budu nějak prostříhat, protože ten mobil nemá nekonečnou paměť, ten bude taky časem novější. Mají to tam nádherně nakreslené na té Noctui, všecko krásně zabalené. Je tam nějaký i-konektor, kterým se prostě spojou dva ventilátory do sebe. Takže na to si musím dávat pozor. Tady je příslušenství, jo, tady je patice na AMDčko, na Intela, tady ten slavný i-adaptér, nebo co to je, tam prostě budu zapojovat ty dva větráky. Tento ne, tam je to zakázané, ještě jsem si to kdesi poznačil. Takže zde je mistr chladič, který má svoji regulaci otáček, které se bojím, protože já jsem si to na skyťáku nastavil, jak jsem chtěl a neřešil jsem nic. Tady je to všechno automat, takže nemám regulaci otáček dozadu do bedny. Takže tady jsou nějaké vychytávky, které vám ukážu a které vím, že nefungují. Jo, zde je. Měl by mít 2, 4, 7 heatpipe. Jo. Nejdůležitější, co je na ventilátoru, protože nikdy jsem nedělal video ohledně komplu, stavění, je kluci a holky tady toto místo. Zde. Toto je odvod tepla, jo? Většinou to bývá nikolová deska a když chcou výrobci ušetřit, tak tady ty heatpipy, co jsou, tak si je představte, že oni jsou prostě srovnané, úplně do roviny a na ně jde zrovna procesor, to je špatně. Jo, mezi těma heatpipama je vždycky nějaký milimetřík, 2 díra, kterou oni zacilujou, nebo to prostě dobrousí, a to je špatně. Ten heatpipe musí být na niklu, který je čím tlustší, tím lepší. A potom tam má být ten samotný procesor. Takže podle toho kupujte ventilátory. Vždycky se dívejte tady na tu nikolovou desku. Dřív se to dávalo změnit, nebo se to střídalo měď, nikl, takže toto. Musí tam být solidní nikl. Celkem mě štve, že ten chladič má tak, nevím, tak do kila má. Když se podíváte tady na ty šroubky, na to uchycení, není to nic extra, ten šroubek není nějak tlustý.
Takže bych uvítal, kdyby místo samice tam trčel silný samec, aby to uchycení bylo takové jistější. A potom je tu od nich taková vychytávka, že tady ten povlak by se neměl zanášet prachem, což je kravina, prostě každý větrák je špinavý časem. Jo? Tady je nějaký prej speciální povlak, to je prostě jenom výlisek plastový, do kterého přidali nějaký jinčí granulát, aby to zestříbřili, aby to prostě bylo takové lahodící oku. Uvidíme, jak to bude fungovat, už jsem se s tím desi setkal. Nedávno jsem stavil jeden kompl na který vlastně je tam AMDčko, 5ková řada, nebo jak se to jmenuje, teďka nevím, ale ten procesor je skoro totožný jak ten intelácký výkonově. Ten intelácký je trošku lepší, no. Hlavně podporuje Thunderbolt, že jo, takže to AMDčka nepodporujou. Takže to je chladič, tady je příslušenství. Ještě vám chci ukázat jednu věc. Tady jak jsou ty patice. Jo, které si s nima budu hrát. Tady takový speciální šrubovák, jako jo. Jako za 3000 dostaneš šrubovák, no. Tak tady je taková divná věc. A to tady tohle. Design must be modified. Jo, toto má být k desce. Tady tohle, dívejte se na to uchycení. Jo, to je prostě nějaký, nevím co to je. Do toho půjdou pak takové šroubičky. Takže uvidíme, jak to bude držet, no, s tím si tady budu hrát mimo kameru. Je tady takový 2 mm prorys. Asi skrz potisky, takže tou stranou má být desce, takže uvidíme, no. Všecko je to nachystané, takže ještě vám můžu tady ukázat usazení procesoru, jinak parametry všechny budou vypsané pod videem, anebo je dáme kdyby do titulku, ale to až časem, až se to tady dá nějak dokupy. Ještě vám ukážu zdroj, který to bude pohánět. Chtěl jsem ten zdroj kupovat, abych ho využil časem, což znamená, že trošku jsem si připlatil. A koupil jsem tady soudruha Be Quieta. Jo, Be Quiet. Jo, je to 850, ten zdroj má tak snad 3 kg, to je hovado. Je to modulární zdroj. Sice trošku mě štve ten přechodový odpor, když zapojíš konektor, jako elektrikáři asi budou vědět, ale tak oni s tím asi tady počítali, takže se mají to nějak upravené. Hlavně je dobré to, že si zapojíš jenom to, co potřebuješ, což je výhoda. Jo, a časem bych chtěl kupovat 3050 nebo 3060. Teďka nevím, je mezi nimi snad 3000 rozdíl a rapidní nárůst výkonu, takže ono by bylo lepší možná si přišetřit na tu 3060. Určitě by to bylo lepší, takže vám tady udělám, tady vám ukážu takovou změsící kabelu. Toto jde do desky, toto jde, tady ty plochy jdou do zdroje. Je jich tady hodně, těch kabelů. Ten počítač pojede tak s tou 1050, co tam mám, tak na nějakých 450 W. Dejme tomu, no, v plné zátěži. Do 500 W prostě pojede ten zdroj, takže bude tam veliká rezerva. A kdyby tam časem byla ta 3050 nebo 3060, tak bude mít furt nějakých 200 W jakože rezervu, no, takže tak. Ten zdroj je speciální tím, že v něm není žádný kábel, to je všechno napájené na takový, na desce. Takže je tam lepší airflow. O něco, ne o moc, ale o něco. Tady je přívodní kábel, ten vám asi není potřeba. Už to tady všechno na mě čeká, takže zde Be Quieťák. Tady vám ukážu parametry. To se to trošku zajímá, je to 80+, takže 90, možná 3% účinnost. Není to 90, je to trošku víc. Jo, a tady jsou ty konektory. Jak se to zapojuje. Ještě tam byl jeden potom a ten měl nějaké ekomody, takže to jsem nebral.
Jo, a když to nějak natočím, tak se tam podíváte a uvidíte, že tam prostě není kábel. Tam jsou takové prostě desky. Tady jediný od větra, jako něco. Jak je to všechno na desce, takže ten až potom. Samozřejmě všechno pozapojuju. Nachystám si starý kontrol, vyčistím, vyfoukám kompresorem. Dám tam novou desku. Udělám kabel management, který bude trvat snad tak hodinku, protože já jsem na ty káblíky takový pedant. Takže mám tady přikoupené stahovačky, udělám krásný kabel management. Dám tam 11 Windowsy a kompl by měl startovat tak do 5 sekund by to mělo být na ploše. Protože jsem skládal tady vedle sebe, mám kompl na stříhání videa, kde je moje stará 570, ale ten program, co stříhá videa, je hlavně přes procesor, takže no, jak v podstatě všechny. Takže je tam AMDčko, no. A ještě jsem tam dal skyťáka Mugena 5. Ten tu patici zvládne. Ten větrák je starý, ale v pohodě tu patici zvládne. Jakože nově je zakoupený, ale ten staršího data vydání, ten to podporoval. Ten můj, co jsem tam měl, to je Mugen 5 RFB a pak bylo Skythen Ninja. Ten mám já, ten bohužel nepodporuje tu 1700 patici, no. Prostě v té době, kdy ho vyráběli, tak ještě netušili, že nějaká taková patice bude, takže tak. Deska má svou vlastně nějakou zvukovku, je tady nějaký zvukový kodek, ale já zvukovku mám. Budu používat tu moju, ne tady tu jejich. A potom na bedně, na mojem Big Toweru, co tady mám, tak měl by tu být někde konektor na USB 3, který bych snad taky využil. A teď se dívám, že ho tady nevidím. To bude asi tady ten COM, nebo co to je. Podívám se, zjistím, uvidím. Audio COM, nevím, co je COM. Se budu muset podívat. Je tu USB 2, USB 1, tady je přední panel, je tu reset na desce, pak je tu druhý reset, pak budu muset ještě naaktualizovat BIOS, to je tady vlastně speciální USB, které vlastně první po zapnutí se načítá. Pak je tu USB-C zde. Tady je C ještě. Tady jsou USB 3.2, je tu dokonce přední panel. Ještě přidavný konektor, který vidím poprvé v životě. Každopádně chladiče jsou hodně pěkné na chipsetu a na pájecích okruhoch. Ty chladiče jsou solidní, no. Takže tak, kluci, já si to přetáhnu do komplu a nevím, co dál, no, pustím se do práce. Jo, takže zatím čus. Takže procesor je osazen. Je tady krytka, která tady zbyla. Tak, teď osadíme M2 disk. Nic na tom není. Prostě jenom se najde polarita. Asi jestli to tam jde vidět na té kameře. Dá se tady do slotu. To je takový výřez. Tak. Jo, tady napružený, tady výřez vlastně na šrub. Dobré, trochu drží. Dám tam šrub, který je z desky, protože ten od Crucialu je nějaký šmejt, to je nějaká divná kvalita. A tento má trošičku větší hlavičku. Takže tam osadíme SSDčko. Já se furt dělám, jestli to jde vidět, krása. Tak. Jsem si to musel přetáhnout do komplu, to video, protože nemám tolik místa na telefonu. Tak. Zde je paměť RAM, jo, tady jak je ten střed, tak on je trošku vyosený, to je tak schválně. Takže tak to tam půjde. Takže usadíme ramečku. Je tam nebo není?
Je tam. Jo, tady jsou vždycky takové západky. Ono to tam cvakne. Osazuje se vždycky první. Tady je to DDR1, 2, B1, B2, takže to jsou Ačkové sloty, to jsou Bčkové. Vždycky se osazuje první A2 a B2. Takže druhý a čtvrtý slot většinou je jako první na každých deskách. Třeba někdo si to třeba dělá jinak, to nevím, ale gigabajtka to má takhle. Tak, teď je tam 32 GB, SSDčko je. A teď budu bádat nad uchycením vlastně samotného ventilátoru. LGA 1700 směrem ven. Jo, takže tady jsou dvě polohy a já ten trojúhelníček musím mít tak. Ono se to pak dá otočit a dá se to dát ještě sem. Takže směrem ven. Toto je třetí. Tady musí být prostě takový malý otvor. Já to natočím, ať to má štábní kulturu, jak se říká. Tak. Ještě tam mám ten poslední. This side must face the motherboard. Tak, teď se podívám, jestli je to v lajně. Jo, dobré je to. Nevím, jak to ukázat, ale vám. Třeba tak. Tak, to by byla jedna věc. Teď to otočím. Nejhorší vždycky ten chodič. Je to tam, nikde to nevrže, nedenčí. Drží to tam. Teď tam určitě budeme dávat ty distanční podložky. A hlavně to musí být pěkně s citem dotáhlé, no. Aby to někde neruplo a pak by byla jedna strana namáhavější jak druhá. Tak, to tam mám, to jsem tam dal. Takže 4 samplíky. Tak. To video zhruba má mě 20 minut, takže mám ještě 8 minut čas. Pak to zase přetáhnu a pak to budu všechno stříhat, no. Takže to tam je. Teď si mám vzít tady ty dva plechy. To by mělo být tak. Na druhé díře. No, je to takové všelijaké. Tak a s citem to dotáhneme. Vždycky na přeskáčku, aby ta deska nebyla zatížená na jednu stranu. No to ten větrák udrží v pohodě. To bude držet plochou vlastně, tím backplatem vzadu. Jo, tak teď už prokontroluji jenom. Jo, tady je to zase trochu povolené. Tam jsou ty plastové podložky. Takže ono si to sedne. Z těch všelijakých zářezů. Dobré.
Tak, podívám se z druhé strany. Krásně si to sedlo. No a teď už budeme jenom špekulovat, jak půjde větrák. Já bych osobně myslel, že... Nokťáku, kde máš nakreslené, jak foukáš? Tam a ven, takže půjdeš takhle. Jo, tady je znázorněné, jak on fouká, takže já potřebuju, aby od ramek nasával a sem, takže tak půjde. Tak půjde mistr Nokťák. Protože za tím druhým hnedka bude vlastně chladič z bedny, jo, takže prdnem tam pasty a čus. Tady je nějaký středový, tady je nějaký piktogram a to vůbec nevím, co to je. Ale není tam vůbec napsaný ten můj slot, takže to nás nezajímá. Nějak, co si... Jo, to je asi na procesor. Thermal postelovec heat. Jo, tak to nic. Pasta se nanáší rovnoměrně v borci. Jo, takže kdo nemá nějakou kartu nebo něco starou, je to úplně jednoduché. Tady je ten pitomý e-kábel. A já vám ukážu pastu. Co to je? Tady je nějaká... Jo, dostanu samolepku. Paráda. Zde... Ne, to není pasta. Tady je pasta. Nějaká jich speciální stačí obyčejná pasta, jo, takže zase to odšrubuje. Tak. A teď já to většinou dělám tak, že si vezmu nějaký pytlíček čistý, igelitovej, sáček nebo karta, barco, ta přebytečná pasta se vytlačí, takže se to nemusíte bát. Takže rovnoměrně, vypadá to, že budu přidělávat ještě, no. Rovnoměrně se to rozetře, tak to dáme levačkou. Nemusí být moc. Trošku se soustředit. Ona se ta pasta časem, ona vlastně vyschne, tak je fajn ju potom přepastovat, ten procesor. Třeba tak za 3, za 4 roky. Jo, teď to tady udělám trošku delší tahy, srovnám. Tak, a je to úplně v pohodě, nachystané. Já tady zadělám tu krytku. Okamžitě sáček vyhazu, protože ta pasta je všude hned. A než to začnu dotahovat, tak se podívám, v jakém stavu teď budou ty větráčky. Aspoň ten jeden. Já to stový kábel asi odpojím. Já to odpojím. A změřím si tady toto. Toto mě zajímá. Takže to vyjde úplně v pohodě na ramky. Takže je to v pohodě. Já vždycky chytám ten špatný šrubovák. Tak, chytnout závit, jak se tomu nechce. Kdo by měl na té desce menší chladič, tak to může dát, jak to bylo předtím. Tak, a teď tady budu bojovat maximálně s místem vlastně u hrany ramky, ale on ten chladič tam vleze. Tady vlastně bude hnedka, za ním bude ten druhý, že jo, ten odbedný, ten zadní,
Takže tam bude mezi nimi nějakých 7 čísel, 10 max. Je to zajímavé, je to takový prohlý plech, odpružený, takže jak to šroubuje, ty šroubky jsou taky vlastně na pružinkách, tak ať nejste z toho zmatení, že to jde stuha, jo? No to jde stuha, protože tam je ten plech, takže je tam. Tak a dřív se to dělávalo ještě tak, že si ten větrák člověk natočil tam, jak byla potřeba. Skrz vlastně to zapojení do komplu, ale tady je to v pohodě, tady se to bude točit sem. Takže větráček se točí sem a jde tam. Takže ten tam může jít. Ten tam může jít zrovna. Je to tady úplně na fest vlastně s těma ramkama. Nic se nestane, když ho dáte trochu výš. To vůbec nic čemu nevadí. Tady jsou takové ty pružící plechy. Jeden tam mám. Dám to tady přímo na ramky. Natáhneme druhý. Jo, kterému se moc nechce, protože to je moc vykrojené, takže tak. Je tam. Dorovnám na střed. Je to přesně na rámce. A točí se tak. Tak a tam. Dáme druhý. Porodní bolesti. No a mám tady ještě krásný centimetr místa. Ke chladiču. Tady to trochu posuneme zpátky. Tak. U toho skyťáku to šlo hůř, no. Jo, takže tady je to nachystané. Teď se tady dá ten e-kabel. Jo, je tam. A půjde to na CPU fan. Takže tak, to tam nějak šlo lehce. Dobré. Tady se to bude muset nějak uspůsobit. Stahovačku, něčím to tady přitáhnu. Takže tak to vypadá. Já tady mám kabel od komplu ještě. Tak. Jo, tak to celé vlastně vypadá. Tady je ten centimetr. Správný chladič má vypadá tak, že je dobře zapojený, že ho chytneš a unese celou desku. Tak se vždycky poznal chladič, že je dobře přišroubovaný. Jo, tady ty káble vedou tady. Tady se to dá ještě docentrovat v pohodě. Z vrchu to vypadá tak. Tady bych mohl ještě maličko třeba výš, jo, níž. No, padá mi to trochu, možná to ještě posunu jednu dírku. Teď to není tak blbě dané, takže já to ještě o jednu. Já to teda zase rozepnu a porovnám, ať je to na stejno. Což je někde tady. Tak, jeden, druhý. Dobré. No to bude trošku vždycky klouzat, tam jsou tady ty gumičky protiskluzné. Tak je to takové, hýbe se to. Ze spoda je to v pohodě. Tady skrz ten e-kabel je to takové divoké. Já bych ho ani používat nemusel, ale tam nějaké doporučení, že to vlastně reguluje oba dva ventilátory. Já to můžu vlastně zapnout jeden na CPU fan a druhý na CPU option. Nevím, jestli ten option je jakože prostup dál. To nějak jsem nad tím nepátral, ale měl by být, ale když se reguluje tenhle, tak nevím, jestli tenhle je taky regulovatelný zaraz, takže tam e-kabel, je to tak. Takže toť vsio. Teď si sem hodím starou bednu vlastně na stůl a kompletně ho vykuchám, očistím a pak vám to ukážu vlastně, jak je to tam naházané vevnitřku v bedně. No. Jenom tak pro zajímavost, takhle vypadala
vlastně vyvázaná má stará bedna. Jo, všechny ty kámhle, s tím si člověk musí pohrát. Je to vlastně tady v té mezeře. A ten kompl, to je Big Tower, možná jste to viděli z nějakého staršího videa, už má něco za sebou, takže tady ty tlačítka, ty regulátory od větráku, já tam mám jenom prostě zapojené, jo. Nějakou funkci extra to nemělo, většinou ten přední jsem si trochu stáhl, on svítí červeně, takže aby mě to tady tak netriggerovalo, jo. Ten větrák je před nějakým měsícem foukaný, takže je prostě prach tam pořád, jo. Takže já to všechno očistím, bednu kompletně, tady je zdroj, toto se dá regulovat, tady ten spodek, ta bedna stála před těma 5 rokama 3,5 tisíce, takže teď by stála možná tak z 8, jo, nebo 5 možná, no. Větráky jsou v pohodě, všechny jsem je vlastně mazal, kompletně všechny větráky v bedně. Takovou vazelínou, protože prolízal jsem různé fóra a někdo to maže VDčkem blázně jako a tady na tyalité ložiska je nějaká speciální pasta. V základě byla taková světle modrá, takže by to chtělo najít. Ale větráky zatím fungují, není problém dokupovat novější, jo, takže jo, tady furt nějaká vůle je, ale jo, teď on by se měl trochu vracet, ten ventilátor. Jak se nevrací, tak to ložisko je trošku už vychrchlané, špatné. Je tam takový černý nános takový a prostě ta hřídel se časem opotřebovává. No tady je vlastně můj starý skyťák. Jo, takže tak, pro představu. Na tomhle běžely všechny videa z DayZka. Teď to zahrávám vlastně ve fullku. Utáhlo to a jak budu dělat nové video z DayZka, tak už by to mělo být všechno ve Full HDčku, no. Ale poslední video 60. z DayZka bude ještě vlastně zestřihané, mám tam nějakých 80 GB záznamů, takže to zestřihám, co půjde, zbytek vyhodím, nebudu to opatrovat, to byly ještě pleje s Radimem a možná ještě s někým jiným, takže tak, tady je 1050, která vlastně bude fungovat dál. Jo, a tady mám vlastně, jestli to tady půjde někde vidět, neujede mi kompl, tam je zvukovka a tady dole je M2 na takovém speciální patici do PCI Expressky. Takže ta půjde na základní desku, ale až potom, co si nainstaluju systém. Až potom tam dám. Takže tak. Tak, borci, dávám si tady chladič pasivní na SSDčko a hádejte, co se stalo. Jestli to půjde vidět. Jo, vidíte to? Tady to prostě létá. A to nejde moc, jo. Tam je milimetr vlastně mezera. Díky tomu, že já vám to oddělám, vlastně tam budu dávat tu ségrovku. Tady je takový speciální šrub, který je úplně k ničemu, stačil by úplně normální. Tady je pérovka, aby se nestratil. Akorát soudruzi udělali někde chybu. Tak, máme jednou rukou, to jde vždycky blbě. Tak. Tady je takový výlisek, já si to musím někde zazumovat. Tady toto. Jo, a díky tomu vlastně ten hadr nedolíhá, takže já to musím dělat tak, tady dát navrch ségrovku z větráku a pak to vlastně zpátky přišroubuju, takže já to zkusím dělat zrovna teďka tady při kameře. Takže tady je prostě mrdník, že? Člověk staví kompl a je tady hrozný mrdník. Já to vlastně tou ségrovkou našpónu vlastně důle. A potom už by to mělo být lepší, akorát, že to má hrozně veliký průměr, takže já to možná dám asi tady ze spodu na tu ségrovku, co tam je, na tu železnou. Protože nemám jak se tam jinak dostat, no. Tím pádem to dokážu navléct na ten
šrub. Jo, udělal jsem z toho toto. A teď bych to měl vlastně navléct sem. Tady to potřebuji, aby ten chladič víc šel dolů. Jo, toto musí být tady. To tam nedolíhá, to tam dělá milimetr a prostě to nechladí, že jo. Máš tam chladič, vypadá pěkně, ale nic nedělá, no, takže to mě celkem irituje. Jo, je to tam. A já to teď opatrně musím přišrubovat, mě to z toho nevypadlo. Tak. Jo. A teď to tam drží, jo. Mám tady ten přípravek, tím pádem se to vlastně celé nazvedlo a tím pádem to sedí na tom. Takže jo, já to teďka celé vezmu a podívám se, jak to bude pasovat tady v desce. Tak, tady už to mám takhle nějak nachystané. A jenom se podívám, jak ty šroubky tady budou sedět. Je to klasická ATX-ková deska, takže měly by tam sedět staré šrouby a už teď vidím, že mi tady budou 2 chybět. A ty budu muset někde najít. Já, takže potřebujeme toto a sloupky. Tak, tady se mohu chytit závit. Jo, v podstatě si to tady všechno v pohodě přišrubujete. Žádné rvaní. S citem. Pak se to bude přitahovat. By to chtělo dotáhnout. To nejlepší bylo prostě odvrtat, hodit tam normálně šroubu s velikou podložkou a byl by pokoj a si tam ho dotáhnout. Mě to dělal i ten toto. Prostě nevím, jak to ty M2 jsou prostě divně se chytají. Jo, dívejte se, jak je to napružené. Jo? A to ještě dobré, já jsem to musel otočit. Šroubek má starý a to bylo úplně natálé celé. Pak se s tím domluvil. Teď to zvedneme. Tím zjistíme, že nám nespadl větráček. Nebudeme usazovat procesor. Tady už to začíná. No, vyvazovačky. Bude hodně to letím tady. To nás netrápí. Rovný je. Nasávání samozřejmě ze spodu, že ano? Takže tak to bude. Tak a než to začneme šroubovat na prase, tak to trochu usadíme. Spíš tam. Ať to leze tam, protože tady můžou být nějaké kabely. A nějakému káblíku bude chybět třeba milimetr 2, nebude to tak prohlé tady, jo. Vlastně od té základní desky dozadu. Takže další taková vychytávka. Furt to musím dávat do notebooku ty videa, to je strašné. Jako přes mobil natáčet video, to je fakt oprus. Tak jo, zdrojek máme, zdrojíček. Tady jsem to mohl trochu vytáhnout, nevadí. No a teď budu zapojovat kabely a dělat kabel management, takže ještě tam dáme vlastně grafiku.
tím si pohraju a pak vám to ukážu. To bude nejdelší část. Kabel management. Dobrý kluci, tak zatím čus. Tak, borci, mám to. Měl jsem problém tady ohledně čtečky a USBčka, protože to se zapíná vlastně na 2 vstupy, jo, a tady na 1, takže tohle jsem zrušil, tohle je zaplé a tohle. USB 3.2. Tak. Tak to teďka vypadá, jo. Tady je napájení přidavné, tady taky. Tady je USB 3.2. Tady je vlastně, jo, tady jsou ty A data paměti, tady je, co to mám zatím volné, ale dal jsem to tam, abych to tady zaslepil. Normální USBčka klasiky, tady mám SATy, máme zatím vypojené. Teď budu řešit jenom ty M2, jakože disky. A až pojede systém, tak si prostě vypnu kompl, tady si to zapojím a pojede mi zbytek vlastně disků, co jsou pozapojované v bedně. Tak. No a teďka práce tak na 2 hodiny, jo, takže asi tak. Tady máte PS2, nevím proč to, co tady dělá. Normální USBčka, další 4. HDMIčko, DisplayPort, protože v procesoru je vlastně grafická karta, tady je 3.2 USB, USB-C, tady 2,5 gigová síťovka, zvukovka, kterou nebudu potřebovat a musím sehnat ještě, někde by se mě tu měli valit ještě náhradní ty mřížky. Takže tady jsem to zaslepil od neonu, jsem tady měl neon, tak tady je zaslepka 1. A někde se podívám na zbytek. A tohle by trvalo zhruba 2 hodiny práce. Vyvázání drátu, to vždycky trvá strašně dlouho. Takže tady to mám všechno tak pěkně, ať to není jak od prasete, vyvázané po kablíčku. Tady jsou ty disky. Jo, tady je vlastně předek. Takže to celá hitparáda. Tady mám takový přepínač, jsem si tady udělal. Ve zvukovce mám vlastně zaplé repráky a tady je zaplý vlastně přední panel. Tady ten konektor už je špatný, tak jsem si ho nacínoval vlastně tady, vlastně redukci, jo, druhý vlastně konektor, to je ten samý. A tady si vlastně přepínám mezi zadníma reprákama a sluchátkama. Jo. Když to mám dole, teď mi jedou bedny, a když to mám na vrchu, tak mi jdou sluchátka, protože já tady mám vlastně furt permanentně zaplý jack. A není potřeba, aby hrály repráky a i sluchátka, protože to zbytečně zatěžuju ten 3,5kový konektor, takže to mám udělané takhle. Tady máme čtečku, USBčka, jo, staré disky, všecko SATy. No, takže dokud jedou, tak jsou zapojené. Tady je ta 1050, frčí. Tady jsem trošku bojoval s tím i-konektorem, ale nakonec jsem to tady tak zapřel od dra, že tady vlastně nic ničeho není. Takže stačí už si jenom najít USBčko na BIOS. Jo, tady je, už ho vidím, tady je. Jo, takže tady půjde vlastně flashka a nainstaluje se tady vlastně BIOS. Podívám se na tu verzi, kterou tam mám, a na flashce jsou zaradované věci. A když jsem dělal tady kompl vedle s AMDčkem, tak tam bylo vlastně tlačítko BIOS a hned to vlastně zapl, a toto se dělalo venku na stole. Jo, a tady mám jako reset na BIOSy, tady ty 2 bílé potvory. Teď to udělám přes kompl normálně, takže budu teďka popapat a dám se do toho. Každopádně doufám, že to vyjde. Nainstaluji tam prostě Windowsy, že, klasika, a už by to mělo fungovat. Takže kdo by, je milion videí na YouTube ohledně skládání PC, někdo to dělá líp, někdo to dělá hůř. Takže
kdyby někdo chtěl nějakou radu, tak klidně napište, ale nějak se nevyznám jakože v nových komponentech, musel bych si je načít, jo? Toto jsem si všechno načítal, desku, chladič jsem hledal dlouho, jo? Ramky, co tam budou pasovat, nejrychlejší disk, co tam vůbec jde narvat, tak jsem tam narval, takže nějak vám, takže tak, no. Dobrá, borci, takže čus.